Ukrajina by jebaně pobilo. I tu. Zde nakupuje magnety. Máme ambulance. To jsme v Krakově na náměstí. I do pí. Šádi jsou. No teď se půjdeme najíst. To je hezky, no. Tady to opravujou, tady to. Je to 32 stupňů, ale dávám to, je to krásný, jsem celá mokrá. Pánové, bajky, čusky, naražené.